A on ním v podstatě prožene nové mazivo a vytlačí to staré. A to se opravdu musí dělat i proto, že se musí seřídit vůle. Když lidi mají takové ty landcruisery, co mají na vesnici, stylem měním volej a to je servis, to je velmi častá vesnická představa, kterou úplně nesnáším, tak vyvěsíte jim kola a takhle jim s tím zahýbete. Jo? Prostě to má ložisko, kde se musí a musí seřizovat vůle. Vy, co to neděláte, to auto zahoďte. Ničíte chrám. No.